Yeah. It's been a ride. I guess I had to go to that place to get to this one. Now some of you might still be in that place. If you're trying to get out, just follow me. I'll get you there. Ahoj lidi, vítám vás u svého videa na Minecraft o pokračování na serveru. Ano, kamarád má skin, já mám taky skin, protože jsem dobrou koupy. No, tak vidíme, máme vedrův svět, bohužel. No. Jo, kamarád Skuza nám udělal smajla, to od něj moc hezké, tomu napíšem. No, nebudu hrát. No, Skuza se nemůžu dočasnit. No, Skuza se nemůže zúčastnit. Se chtěl zúčastnit taky natáčení, ale nemohl, protože mu nějak nefunguje Skype, tak by mluvil jinak s náma. No. Tak já pálím zpátky do svého baráku. Tady necháme Ghost. No. Můžeme zkrátku pojedeme Minecartem. No, podívám, co tady máme, když už jsme u něj. Se mu to ještě nelíbilo. No. Podíváme se, co tady má. Počkejte, tady mu to tady ukážu, ale podíváme se. Jo, hezké. Moc hezké. Tady počím 2 teda. 3. Ne, 3, budeme 5. No, došlo, no. Tak on si nakope, ono mu to nevadí, idioty. Tak a já si projedu domů. Neprojedu se, ale dojdu se, no. Jo, je hodnej, no, výjimečně, že je hodnej, no. Je hodnej, že mi půjčuje ty věci, no, výjimečně, jenom jakoby, no. Jinak, jako jak žilva. Jako jak skrblik, no, ale. To není to hlavní, no, já to hraju kvůli tomu, že natáčím Bioshock, no, zítra už nám bude video z Bioshocka. No, pokračování, které jsem nakonec nenačetla jsem mi textura, bože, to je hrozný, fuj, bože, to ne, bože, nedělej toho schválně, bože, se budu muset odpět a připojit, bože, neviděl jste někdo, haha, už, jo, už to je v pořádku, jo, konečně, jupi. No. Já si podívám, co tady všechno je, tady v tom, no. Uhlička, no, já potřebuji akorát vyčajtící meč. Dobře, vidíte, tady v tom mále, to je slabý odvar. No, teď co tady udělal, bože.
takhle, co to mele. Takhle jdou dvě klíšťata a jedno říká člověče, je teprve ráno a už mě 3krát vytočili. Moje, mi si teda zasmolí teda, no. Mi si teda zasmolí, no. Něco smolí, protože je trapný vtip. No, tady ten diakom pár si necháme později. Ale potřebuji diameč, aha. To zase vymysleli, ano, koukám, ty pěkně to vymysleli. Lépe bych to nevymyslel tady to, tyhle. No, máme to pěkně udělané, no. Díky Pedroj. Hop. Zražení divě, no, to jsme si teda pomohli, no. Ale lepší než nic, no. O, čas nám neběžel. Ale to je jedno, no, nevadí. Já se podívám, kolik. Jo, ani postil jsme neudělali, tyhle. No, já budu kopat, ale nejdřív si udělám žebříky. Ty jsou nejdůležitější na tady tom. Ještě jednou nepovedlo se. Tak 36 žebříků máme. No, to potřebuji. Tak tady začneme kopat. No, tak už nic se nepotřebuje, no. Kluk jeden už a tady jo. No, že něco chtěl. No, potřebuji to přijít, no, to mi nenapadlo. To mi nenapadlo, se budu si brát do takové hloubky torčky. Jo. Dáme takhle. Takto. Dáme takhle. Pokračujeme. Sem dáme torč. A se natísme hloubce. 46. Třeba na 9. Je. Snapshoty nepotřebujeme. Počít. No. Plán jsem, jestli to bude na YouTube, ale nevím, protože ještě než to překonvertuju, tak bude trochu díl trvat. Asi ne, no. No, takový ty svý intra, že jo, takový jak můj vám, no. No. Jo, mám jmenuji se Mortal, ano, jsem má intro jak Mortal Team a Horda. Horda Production, ano. To je zase zkusaná, ano, Horda Production. A občas, když potřebuju lidi z Aliens Teamu, tak mi napíšu, že potřebuju trochu. Jestli bych jim neudělal video, tak jsem jim udělal asi 2-3 videa. Čekali, co se jim moc líbí, ale že ještě nevědějí, co u nich budu moct mít autorské práva. A vymýšlím na Starcraft. Moc to preferuju. No a to supportnu tady ke kamarádovi. No, jdu si pro dřevíčko. Doufám, že tady něco bylo od minula. Ne. Jo.
tady do kamaráda. A můj spolužák Petr volá, černý jak Potava. Co kaď frajerova. Zmizel, co se bojí zmrda. Co se bojí, vole. Peťánek, černý jak bot. Bojí se. No, v dalším videu. No, tak při dalším videu, při druhé části Bioshocka se uvidíme asi zítra. To tady nic není. Ano, tady už něco je. Strost, zpětnost. Tak, použiju. Máme 2 výjimečně, wow. Teda pomohlo, hodně pomohlo. Tak to hodím první. Takhle, au. Viděli jste to, ošklivák po mně šel. Šklivák, ošklivý, hnusný po mně šel, já jsem se ho lekl. Tady si víte. Jo, tady 15. 6 takhle. Takto, tolik. Je to vždycky být vodou. Voda je nedaleko, tak asi pro ní dojdu hnedka. Ano, voda je. Ale ty další. Teraz jim to, když se mě zautočí, ty vole. Teraz jim, když se mě zautočí, ty vole. No. Jo, pán tady bouchl teď creeper, jsem se lek. Strašně moc. No. Podíváme. Vypadá to dobře. To ještě pourám jednu stranu. Můžu bourat ještě jednu stranu, protože to bude se dlouže. To mi došlo až teď, že to bude za dlouho. Tak, kolikátá úroveň? 27. Takhle kumek. Pohoda. Tak, ještě pár. Ale propadl jsem se. Úroveň 9, protože to je úroveň 9. Úroveň 11 do konce. Já to vůbec byl chytrý. Tak. Skouzaný zase zvedavej, co tady dělám, ty vole. Vždycky to je zvedavej, ty vole. Všimném sere, běž. Uj.
počkejte. Podíváme se kolik, Facey tam je fakt jeden zdroj, činnost, jižní dotek a já to jsou činnosti, ať to je, já to znám, ježišmarja, rozeběhni se tyhle. Ty než se rozeběhneš tebe, tak já už dávno jsem starý dědeček, ty vole. Není možný. Tak to je frajer, tyhle ves. Tak to je frajer, tyhle, že nám zabil vesničanky. No. Co bych měl říct, tyhle, nevím, je 15. A ještě na základce, bohužel, tyhle. Babi se kolem mě hrnou, jako. Babi se kolem mě hrnou, no. Omotávají se kolem mě jako hadi. Slíkají mi pohledem. Teď naposledy jsme jim udělali s kamušema spolužákama u lumpárnu, ale že jsme jim slepili flašky k sobě a na podlahu a víčka, kdyby náhodou odlepili od země a od sebe, jsme jim to slepili k sobě. Zabil se Dežo. Jsme mohli předpokládat, že se zabil. Ještě u něj předpokládala, pardon, už je večer právě, že už mi to nedá hůř. Už jsem předpokládal, že spadne, se zabije za chvíli, ale zabil se hned na místě, no. Jako když mu řeknete, že ho zabij mě za podvádění. Lepší díl mít koky, co to je, jo. Dokáže si to ani přeložit, tež, jo. Bioshock 1, budu nahrávat Bioshock, tak jsem zmiňoval, budu nahrávat zítra možná Bioshock 1, a asi nepravdivě to nestihnu, protože se to určitě poleno, ty vole, tady to pečeme snad zase ze všeho, z čeho můžeme, ty vole. Není možný s tím naším ředitelem. No. Jo. No. Pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like, odběr a na Facebooku stránce a na fanpage a na mini Facebooku stránce dejte taky like, když se vám toto video líbilo. Tak, čau.